s vámi. I dnes chceme začít nový adventní den spolu s naší průvodkyní adventní dobou Pannou Marií, ale také jako tou, která spolu s námi očekává příchod Mesiáše. Zamysleme se na začátku mše svaté, nad svými hříchy a lituji. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeší myšlení, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Pannu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě Boha přimohli. Smiluj se nad námi všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Čtení z knihy proroka Izajáše. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh, který tě drží za ruku a říká ti, nestrachuj se, já ti pomohu. Neboj se červíčku, Jakube, izraelský domíčku, já ti pomohu, paní Hospodin. Tvůj vykupitel je svatý Izrael. Udělám se tak ostrov na tyču, na polu s novými zuby. Roztrtíš hory a roztrtíš je, pahorky obrátíš v plevy, předvíjíš je a vítry odvrne, vychřice je rozpráší. Ty však zaplesáš v Hospodinu, budeš se chodit ve svatém Izraeli. Chudáci a ubožáci marně hledají vodu, jejich jazyk vysychá žízní. Já, Hospodin, je vyslyším, já, Bůh Izraele, je neopustím. Na polích pamorcích dám trestu. Řekám, uprostřed údolí se řídnu, změním step jezera vod, vypravou zemi v pramery vod. Vysázím cedry na poušti, akácie, mirte a stromy oliv. V pustině vysázím cipřiše, jilby, s nimi terebenty, aby všichni viděli a poznali, aby uvážili a pochopili, že to způsobila Hospodinova ruka, že svatý Izrael to spořil. Slyšeli jsme se, Bože. Bohu, díky. Thank you.
Pán s vámi. S tebou. Slova svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Pane. Ježíš řekl zástupu. Amen pravím vám. Mezi těmi, kdo se narodili ze ženy, nepovstal nikdo větší než Jan Křtitel. Ale i ten nejmenší v nebeském království je větší než on. Od času Jana Křtitele až po tuto chvíli nebeské království trpí násilí a násilníci je urvacují. Neboť všichni proroci i zákon prorokovali až do Jana. A chcete-li to přijmout, on je Eliáš, který má přijít. Kdo má uši, slyší. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Dnešní úryvek z knihy Izajáš v prvním čtení začíná Hospodinovými slovy: držím tě za ruku. Představme si, že jde malé dítě lesem se svým otcem, který jej vede za ruku. Les je pro dítě místem zajímavých objevů, nových pocitů a vzrušujících zážitků. Občas se dítě pustí otcovy ruky a pohybuje se v jeho dosahu nebo dohledu. Ale náhle se otec dítěti schová a ono stojí samo v neznámém prostředí. Nevidí otce, nevyzná se v cestách. Zvuky jasně lesa působí náhle jinak. Tajuplně, možná i zlověstně. A dítě začne opakovaně volat, ale neslyší odpověď. Nakonec svého zmocní strach a rozpláče se. A stačí jedna chvíle, kdy otec ukrytý za stromem se objeví, vezme dítě za ruku, řekne mu, neboj se, a za chvilku je všechno opět v pořádku. Otec jistě nezamýšlel nic zlého, snad jenom chtěl dítěti pomoci objevit novou zkušenost, kterou bude v dalším životě určitě potřebovat. Také svět, ve kterém žijeme, je plný lidí, kteří se podobají dětem ztraceným v budišti světa a v jeho prázdnotě. Lidí, kteří neznají otce, a tak jsou sami na cestě do neznáma uprostřed temných a nesrozumitelných souvislostí a situací. A opravdu, co může být smutnější než tento život bez otce, bez lásky, plný úzkosti, samoty a strachu. Slovo Boží nám dnes, řekl bych, přímým dotekem sděluje to hřejivé teplo oné ruky, která nás pevně drží a vede, a která nám to neutěšené budiště světa dokáže změnit prostor úžasu, lásky a radosti. Amen. Bratře a sestry, náš Pán Ježíš Kristus přišel na svět, aby kázal evangelium chudým a uzdravoval zkroušené srdce. A my věříme, že také mezi nás přichází, aby vykoupil všechny, kdo ho očekává. Proto ho vzývejme s pokorou, vírou a vroucností. Budeme odpovídat, Pane, smiluj se. Prosme Pána, aby naplnil svým duchem našeho papeže Františka, naše biskupy a všechny, kdo v církvi konají službu. Pane, smiluj se. Prosme Pána, aby celý svět mohl žít v míru, pokoji a bezpečí. Pane, smiluj se. Prosme Pána, aby vysvobodil ty, kdo jsou pronásledováni a vězněni. Pane, smiluj se. Prosme Pána, aby obrátil a proměnil srdce všech hříšníků a všech nepřátel pravdy. Pane, smiluj se. Prosme Pána, aby dal útěchu umírajícím a spásu zemřelým. Pane, smiluj se. Pane Ježíši Kriste, ty přinášíš spásu všem a chceš, aby nikdo nezahynul. Vyslyš prosby svého lidu a dej, abychom ti všichni v pokoji a s radostí sloužili a celý svět, aby došel svého cíle. Neboť ty žiješ a králuješ na věky věku. Amen. Amen.
srdce, aby přijal oběť své církve, a ti přijme ke své slávě a k spáse světa. Přijmi Bože tyto dary a proměň je svou mocí, aby nám po skončení předobrazných obětí starozákonných přinášeli spásu v oběti pravého beránka, tvého syna Ježíše Krista, narozeného z neporušené Panny, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věku. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Vzhůru srdce. Amen. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti Bože vždycky a všude vzdávali, abychom vyznávali, že jsi veliký ve svých slavách, abychom ti spolu s nimi, především s blahoslavenou Pannou Marií, zpívali písně chvály. Neboť veliké věci si učinil celému světu a tvé světování je od pokolení do pokolení. Sklonil se z poníženosti své služebnice a skrze něj si dal světu spasitele, svého syna, našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něj anděle chválí tvé jméno, hledí na tvou tvář a ustavičně se radují. Také my se připojíme k jejich hlavosti. Vyznáváme tě a voláme. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, veď jí k dokonalosti lásky v jednotě s
biskupem Dominikem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali soud. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v nadějné vzkříši a na všechny, kdo zemřeli v tvém světovali. Přijmi do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nadevše. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Pannou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. Ať tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha svatého po všechny věky věku. Amen. Pán Ježíš řekl prosté a bude vám dáno, s důvěrou jeho slovo se modleme k nebeskému Otci. Otče náš, jež jsi na nebesí, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás z pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás od všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoct, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem. A s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království, moc i sláva a věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě. Neboť ty žiješ a kraluješ na věky věky. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Jistě Bohu. Thank you.
Modleme se. Bože, tvůj syn se pro naše spásu stal člověkem a ve svátosti se stává naším pokrmem. Prosíme tě, dej, jak se na všech, kdo s vírou uctívají jeho matku, Panu Marii, ukáže velikost tvé milosrdné lásky. Neboť on s tebou žije a kraluje na věky věku. Amen. Ještě dnes celý den cítíme Hospodinu mocnou ruku, která nás vede a chrání. Vyprosme si Boží požehnání. Pán s vámi. I s tebou. Požehnej vás a ode všeho zlého chraň všemohoucí Bůh, Otec i Syn, i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Pána. Amen.